kolik peněz je dost, proč si myslím, že lidi nevyužívají plný potenciál svých peněz a jak by vypadal můj ideální život. Kolik by to stálo? Tak nad tímhletím vším si zafilozofujem dneska. Čau, já jsem Ljuba, ty tam klidně hoď like, odběr, sdílej, pokud tě to video bude bavit, mě to pomůže a teďka jdeme na to. Myslím si, že na začátek je důležitý si odpovědět otázku, proč mě tohleto vlastně napadlo, jak jsem k tomuhletomu názoru došel. Je to docela jednoduchý. Kolega před několika lety měl dvojkovou oktávku a měl ji asi rok a měl nehodu. To auto stálo třeba 70 000. Tak zhruba nějakých půl, 3/4 roku vybíral nový auto a líbila se mu Mazda 6. Tak koukal, říkal si, hele, tak něco trošku lepšího, mám lepší práci a podobně. Tak koukal na Mazdu 6, měl limit 200 000, jo, plus minus. Koukal, vybíral a nakonec skončil u RS-ové oktávky za 400. A já jsem se ho ptal, jestli mu to jako nepřijde hodně, jestli to není zbytečný a jako proč jakoby si ty peníze radši jako nepošetří, jo? Byl to mladý kluk, který byl víceméně na začátku kariéry a on říkal, tak jako na co, že jo? Asi jako nějaký peníze měl, nestrádal a v ten moment mu nechyběly, jo? Ale tak jsem jako o tom začal přemýšlet, říkám si vlastně jako na co by měl šetřit, jo? Potom jsem teďka vlastně po vydání několik předchozích videí jsem se bavil o nákladech na auto, kolik stojí mě a jakou filozofii ohledně nákupu auta jako upřednostňuju, jak o tom přemýšlím a podobně. A docela část z vás mi psalo, že má nový auto, má třeba novou Corollu, což si myslím, že je jako super auto. A je to držák a pokud člověk to auto bude mít dlouho, tak si myslím, že to jako dlouho vydrží. Ale prostě pořád pro mě ta myšlenka, že si koupím nový auto, za 800-900 tisíc, když si můžu koupit auto, který splní tu samou službu, byť bude třeba 4-5 let starý a bude mít o trochu víc najeto a můžu si ho koupit za polovinu, třeba za 400, 350, tak mě to prostě pořád nedává smysl a tak jsem o tom začal trochu přemýšlet. A došel jsem k tomu, že vlastně si myslím, že lidi nevidějí plný potenciál, který pro ně jejich peníze můžou udělat. Myslím si, že to je z toho důvodu, že my vlastně žijeme v nějakých zažitých kolejích, chodíme do práce, máme nějaký auto, máme nějakou práci, nějaký bydlení a vlastně najednou nahromadím nějakou část peněz a teďka si řeknu, tak vlastně jako co s tím? No tak prostě si koupím auto, nebo můžu si koupit auto, prostě ty peníze mám stranou. A ačkoliv teda tam dochází k té větší ztrátě peněz. Jak jsem dál jako rozvíjel tuhletu myšlenku, tak jsem si říkal, jakoby na jednu stranu jako proč ne, a na druhou stranu jsem si říkal, že s těma penězma se dá dělat jako o hodně víc. A to si právě myslím, že lidi nevědí, kvůli tomu, že žijou v těch svých kolejích. Tak jsem začal říkat, hele, tak co kdybych měl prostě ty peníze navíc, tak co bych dělal? Docela se mě začal líbit golf. Jo, prostě párkrát si jdu jen tak pinknout prostě na driving. Tak si říkám, hele, tak podívám se na to a třeba začnu hrát golf. A kouknu jsem na to a udělám si nějaký kurzy, což bude nějaký 3-4 tisíce. Nejlevnější sada holí stojí zhruba, nevím, 6-7 tisíc. A když budu chtít jít na hřiště, tak ten vstup pro jednoho člověka stojí 800 až 1200 na jednu hru. Což by znamenalo, že pokud abych jako se to naučil a měl tam nějakou jako dobrou hru a bavilo mě to a uměl bych to, tak bych tam chodil třeba 4krát měsíčně. No a to už je prostě náklad, plus třeba nějaký to členství, no a to už je náklad třeba, dejme tomu 4 tisíce
měsíčně jenom na tom golfu. Potom já třeba rád jako cestuju, takže pro mě není, jako moje paradigma není to, že jednou za rok jedu na dovolenou k moři, ale rád vycestuju víckrát, třeba na jaře, nebo v květnu, v červnu, potom na podzim, nějaký víkendy prodloužený a podobně, no a to jsou další peníze, který jakoby za tohle to utratím, jo, za ty zážitky. A takhle vlastně se to postupně může nabalovat a jsou to věci, které nejsou v takovém tom mým běžném životě, v takovém tom, že prostě jedu do práce nějakým autem, tam jsem nějakou dobu a vracím se do nějakého bydlení. Takže si myslím, že je spousta věcí a myslím si, že to má každý z nás, že by našel věci, který dokáže za ty peníze, který vlastně on, že je má navíc, utratí je za auto, takže by je dokázal použít na něco, aby zlepšil a zpříjemnil svůj život. Pro mě by to bylo třeba cestování a třeba tenhle ten zážitek, jako je golf, nebo si zajdu zacvičit, to taky stojí nějaký peníze, nějaký lepší jídlo, třeba bych si častěji nějaký jídlo objednal, nebo mně přijde, a to je možná téma na jiný video, klidně dejte do komentářů, pokud byste ho chtěli vidět, že lidi šetřejí na některých věcech, zbytečně šetřejí a na některých věcech zbytečně ty peníze prostě utratěj a vlastně jim to jakoby nedojde, jo. Koupím si auto, místo za 400 si koupím auto za 800. Samozřejmě pro každýho ty hodnoty budou jiný, jo. Pro někoho to bude 200-400, pro někoho to bude 1 200 000. Ale potom šetřej na tom, že jestli prostě vepřový v Lidlu nestojí 160, ale 120, jo, tak pojedu tam. Jo, nebo v Albertu stojí 160, v Lidlu 120, pojedu do Lidlu. Jo, já neříkám, že je to špatný šetřit, to je zase další věc, prostě malý a versus velký výhry, na toto video udělám, ale přijde mně, že kolikrát vlastně si člověk zbytečně vyhodí peníze za něco, za co by nemusel a zároveň šetří tam, kde by nemusel, pokud by neutratil za tu velkou věc, jestli si rozumíme. A tohle to si myslím, že je problém v tom přemýšlení, že ty životy bychom mohli žít jako kvalitnějc. A tady tímhletím se dostávám k tomu, jak by vypadal můj ideální život, kolik by to stálo peněz. A já jsem o tom přemýšlel, říkal jsem si, že vlastně asi by toho bylo jakoby víc úrovní. Taková ta základní úroveň by byla, že vlastně jako nepotřebuji mít drahý auto. Jo? Zeptáte se mladých kluků a ty vám řeknou tady Lambo a podobně. Ne, za mě prostě je takový ideální život vlastně, jako jsou to obyčejné věci, ale jsou to věci v dobré kvalitě, v dobrém množství a jsou jako dostupný a pohodlný. To znamená, že třeba začnu tím autem, nepotřebuju jezdit autem za 7-8 milionů, ale stačilo mě úplně obyčejný auto za jedničku 1,5 milionu, jo, nějaký třeba Superb, něco, co je jako pohodlný na dálnici, kde se jako dobře jede, ta cesta v tom utíká, Toyota Camry nebo třeba Passat. Jo, nepotřebuju, i když by se mi třeba nějaký Bavorák líbil, nebo Audi na S6 a podobně, asi to úplně nepotřebuju, ale i kdyby, tak je to takovýhle auto, by bylo fajn. Tam by byl třeba měsíční náklad, zrovna třeba u toho Bavoráku a podobně, třeba 15 000. Jinak, co se týče nákladů na auto, klidně mrkněte na mém kanále, mám další video, možná vám to někde vyskočí, jsem počítal minule celkový náklady na vlastnictví auta. Myslím si, že je to docela zajímavý. Takže tohle to by bylo auto. Bydlení pro mě, já vlastně nevím, mám dvě polohy. V jedné poloze nemusím mít nutně barák, nechci se o to úplně starat, není to moje hobby, ale tak ten barák by stál 10-15 milionů. No, takže to máme bydlení za 15 milionů
auto, nevím, mega a půl, a pak nějaký ty dovolený. Asi bych jel, baví mě ty dovolený tam, kam jezdím, jo, Chorvatsko, Turecko a podobně. A já bych vlastně ani nějak jako moc daleko jinam nechtěl. Spíš bych zvolil lepší kvalitu hotelu. Takže k tomu ještě bych připočet nějaký prodloužený víkendy, klidně 2 víkendy v týdnu bych, 2 víkendy v měsíci bych klidně odjel prostě někam do zahraničí, Kodáň, Londýn, do Itálie, Řím a podobně. No to jsou další peníze, což by mohlo být třeba, nevím, řekněme 15 000 navíc, co by tohle to stálo, takže jsme dejme tomu na 30 000, pokud nepočítám to bydlení. Nebo bych to bydlení, nevlastnil bych vlastní dům, ale využíval bych toho, pokud by na to ty peníze byly, že bych měl vlastně jako tu svobodu, že bych bydlel, takže možná v té druhé poloze, v tom druhém stupni, že bych nebydlel na jednom místě, ale bydlel bych 3 měsíce Londýn, 4 měsíce Řím, 3 měsíce Kodáň a takhle bych ty místa střídal. Mě by to bavilo, já tohle to mám rád. V Barceloně bych taky byl nějakou chvilku. A myslím si, že já bych si tohleto užil. Ale to už je ta vyšší úroveň, kdy jako opravdu člověk není vázaný na to jedno místo a má ten příjem, aniž by musel být na jednom místě. Ale pojďme zpátky k té první oblasti. Další věc, co by mě bavilo, je, že bych si nemusel chystat jídlo. Objednal bych si třeba, nevím, na snídani, jo, nějakou foodoru, něco takového. Na oběd, na večeři bychom si třeba někam zašli. Tohle to jsou věci, které, když se to vlastně člověk sečte, tak jako nějaký, jako pro mě, jako pro prostě obyčejného člověka auto za 1,5 milionu jako je fakt hodně peněz. Ale tak nějaký takovýhle auto, potom nějaký jako lepší služby, že bych se zašel do divadla, do kina častějš. Kino jako dneska to už taky není úplně jako levná věc. Jenom to jídlo, kolik tam stojí, který se teda jako nedávám, ale i ten lístek, to je 300 za jednoho. Do toho, jak jsem říkal, to jídlo, že bych nemusel se vlastně o to starat. Nějaký nákup, nějaký vaření, tohle to by mě jako se líbilo, to by mě bavilo. A vlastně ve finále jako ono se to jako nasčítá, jo, že to je to jídlo, pro jednoho člověka by vyšlo třeba na 1000 za den. No tak už by to bylo třeba 30 000 měsíčně. No, takže třeba dejme tomu nějakých 20 000 víc, než kolik utratím teďka. Do toho teda to lepší auto za těch 15 000, dalších třeba 15 000, dovolený nějaký 20, dejme tomu. Jo, tak jsme na nějakých 35-40 tisících a k tomu ještě bych připočet takový ty velký dovolený, který můžou být třeba, no, řekněme, že by jich bylo 4 za rok po 50 000. Takže jsme na nějakých 212 a co kolem 16. Takže dejme tomu, že jsme na nějakých 60 000, který vlastně bych utratil za ten komfort a toho jídla, toho lepšího auta a podobně. Takže vlastně ve finále, pokud bych měl jakoby zařízený bydlení by samozřejmě bylo navíc. Ale ve finále jako to není zas až tolik peněz, který by člověk potřeboval. Že si řeknete, potřebuju 100 milionů, potřebuju 200 milionů, miliardu a podobně. Ne, pro mě osobně jako jsem skromnej a chtěl bych tyhle ty věci v lepší kvalitě, aby mě to zjednodušilo život, zlepšilo, ale nepotřebuju mít jachtu, nepotřebuju mít prostě obrovský barák. Myslím si, že čím větší barák, tím spíš bych tam radši bydlel v nájmu. Čím dražší ta nemovitost. Mohl bych ty lokace měnit a zároveň bych si vlastně veškeré služby, které využívám, mohl dovolit v lepší kvalitě a i v
v lepším, jako ve větším množství. A tohle to je za mě asi všechno. Takže zkuste popřemýšlet o tom, proč vlastně šetřit, kde by se dalo ušetřit a kde naopak můžete utratit víc, protože to má pro vás větší přidanou hodnotu. A zkuste se tak jako zasnít, co vlastně jako by vás ještě bavilo a co neděláte. Protože se může stát, že pak vlastně zjistíte, že máte sice peníze, nebo jste naopak ty peníze propálili v drahých věcech, ale ve finále vás to nebavilo, nebo bavilo, ale neudělalo vás to jako opravdu šťastnýma. Si myslím, že určitě jako u mě to jsou ty zážitky a ty zážitky, ty vám nikdo nevezme. Tak jo, díky za shlédnutí, pokud se ještě někdo dívá. Pokud se někdo ještě dívá, teďka, na ten čas, prosím vás, napište mě to dolů do komentářů, že se díváte, mě by to fakt zajímalo, že se někdo dívá. Díky a ještě jednou budu rád za odběr, což pomůže prostě tomuhletomu kanálu dostat ho mezi víc lidí a já uvidím, že to dává smysl, prostě pro mě je to nejlepší zpětná vazba a budu rád za vaše podněty, za vaše připomínky, za vaše komentáře a budu se těšit na vaši filozofii. Co vy si o tom myslíte a jak přistupujete k penězům vy. Tak jo, díky. 17. minuta se blíží, no spíš 18. Takže zase u dalšího videa mrkněte na moje starší videa klidně taky. Díky, čau.